Ahoj, vítejte u mého dalšího dílu Minecraftáckého světa s Bobem a jdeme tady trošku potěžit dřeva, aby jsme mohli konečně jít na nějakou výpravu. A dostavíme si ten domeček. Trošku budeme postupně vylepšovat, dokud nepostavíme něco pořádného. A já jsem tak přemýšlel, že nejdřív bych postavil asi tu vyhlídkovou věž, abych se mohl tady pořádně porozhlídnout. Nebo najít pořádnou jeskyni a zabydlet se v ní, ale potom mi to přišlo takový blbý kvůli tomu, že já tady opravdu chci postavit něco opravdu velkého. A kdybych vyzbydlel v té jeskyni, tak by to bylo takový blbý. Vytěžíme tady ještě pár těch stromů. A budeme natěžit nějaký suroviny. Vemu ty saplingy tady, který mě tady z těch stromů vypadaly. Hop, ještě tady a tady. Zatím je nebudu sázet. Dáme si všechny věci do truhly nepotřebný. Takže co nepotřebuju? Tady to dřevo potřebuju, hlínu nepotřebuju, tohle, houbu, maso, pam pam parara, pam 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 pam, maso, toto, toto. Tak, co nám tady zbylo? Tohle z toho uděláme. Z toho si uděláme torčky, maso si vypálím. Mám tady nějaký kámen? Asi ne, už je. Jeden, no ten mi nám moc nepomůže. Takže tady pálím ještě další sklo. A teda Já si udělám nějaký styky. A udělám si dřevěný meč. Ať mám tady ještě další uhlí. Tak. Tohle si vemu sebou. Tady se mi to dovypaluje. Já tady dám to maso. A to maso taky nepotřebuju. Tohle taky ne. A jdeme na výpravu. Já jsem tady viděl v minulém díle, jedním okem jsem zahlídl, že tady by mohla být nějaká jeskyně. Tady to bylo. Jo, je tady něco. Paráda, tak se vydáme dovnitř. Aha, to je jenom... No, tak to nic moc. Nevadí, takže vytěžíme tady aspoň to uhlí. Nabereme nějaký XP. A venku se stmívá, tak se vyspíme a půjdeme najít něco jiného. Protože potřebujeme suroviny, hlavně železo. A možná bych udělal nějaký branch mining. Asi jo, asi to tak uděláme. Na diamanty. Hlavně. Tady máme slepičky. Ty nebudeme dneska masakrovat. Kočíme se vyspat. Nemáme střechu ani. Ani osvícený baráček. Tak jeho tady jen tak cvičně osvětlím. Už jsem viděl zombíka. No.
Tak, a jdeme se vyspat. Zavři dveře. Tak, vyspíme se. Já si udělám ještě nějaký nástroje. Krumpáč. Lopatu. A udělám si kamenej meč. A jdeme na to. Kde by mohla být ještě nějaká jeskyně? Bysme, au, jo bysme, au, au. Tady, tyjo. Takže tady máme hned jeskyni. A creeper! Tak to bylo... Tak to bylo těsné. Tak tady nám dobře zatopil creeper, no. No nevadí. Málem jsme umřeli. Já vytěžím tady to železo. Budeme mít potom železní nástroje a hlavně... Hlavně jo, zvuk jeskyně, tajemné jeskyně. Jak to tady vypadá? Já to tady osvětlím. Tady to vypadá, že by to mohlo být hodně zajímavé. Mrkneme se tady ještě. Tyjo, takováhle hala. No. Zombík. Kde jsi? Já jsem tady slyšel zombíka. Au! Au, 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 au. Tamhle je potvorák, tak pojď, ochu, no, co teď, neměl šanci, neměl šanci, a další, tak pojď, dám ti šanci, už tady pomocníka, jo, ale, ale, no, nemůže se trefit, co? No jo, no. Já to tady osvětlím. Abyste taky měli něco z toho. A dál už nejdu. Jdeme tady vytěžit ty suroviny. Já se vrátím... Tady začnu těžit a potom se vrátím na začátek, ať to postupně těžím. A tam ještě je odbočka na druhou stranu a tady je něco rovně. No to nás zatím zajímat nebude a ještě tady něco vede dolů. Tyjo, tak tady to bude dobrý. Tady to bude dobré. A tady vemu to ale uhlí. Fuj. Železo. Uhlí bych potřeboval, uhlí je tady. Vememe na louče. Kopeme, kopeme, máme XP. Super. To je dobrý, že tady toho uhlí bývá takhle hodně, no. Vždycky na každém místě. Si nepamatuju, že by bývávalo. Se o té jedna trojky asi... Nevím, jestli to je přidal, nebo... se to tak dobře nagenerovalo. Tak. Uděláme louče. Bum. Máme 28 a půjdeme prozkoumat tady tu chodbu. Jo, tady nic není. Co tady? Tady to vede dolů. Tyjo. No.
Tady to vypadá dobře. Já tady vytěžím to uhlí, co jsem teda uhlí. Ale už železo. Máme ještě jeden a mně se dolů nechce líst, protože si myslím, že se tam dostaneme tou druhou cestou sem dolů. Někudy. Takže já dolů zatím nejdu. Ale tady je ještě železo. Jak ta voda tady teče, dobrý. Dobrý zvuk. Tak. A tudy? Jo, tudy. Tudy, tudy. Tam nic. Vemu nějaký louče, ať začnu osvětlovat. Ale láva. Láva se hodí, že bychom zašli do néteru. Na glowstony. Tady máme lávu, taky zkusíme nějak obejít. Přesně takhle. A jo, tady to končí. Určitě to končí. Tady je. No. Jo, končí. Takže tady je láva. To si budeme pamatovat. Já tady dám ještě radši louče, aby se tady něco nespawnovalo. A budeme se teda podívat ještě. Nebo počkat. Budeme se. Počkej, co je tady? Tady není nic, ale vemu tady si to uhlí. Jo, tady to uhlí zase je. Vytěžíme to uhlí a asi pro tento díl by to mohlo být všechno. Já se pokusím do příštího dílu offscreenem podívat tady po té mapě, kde bychom mohli postavit nějaký hrad, možná, ale určitě chci postavit tu uhlíkovou věž si nějakou. Ale stavit nic bez vás nebudu. To ne. Jak tady ty XP na mě hezky padají zhora. Ale ty zrovna si nepadala. No. Tak jak domů. Nebo ještě tohle. Nebo bychom se ještě mohli mrknout. Počkat, jo, tudy mám. Tudy. Hele, bych chtělo. Nemám luk. No jo. Je to zombík. Je to zombík. Tak. Schody se nám moc nepovedly. Tak, já to tady. Ty, prosím tě. Ale creeper. Ty jo, kolik vás tady je, hoši? No jo, bouchni, paráda. Se nám povedlo. Já to tady rychle slyším. Ty jo, tak to ne teda, hoši. Já zdrám. Protože... Nechte mě! Au! Nech mě! Já tady umřu. Já tady umřu! To ne! Nech mě! Ti říkám, nech mě! Nechte mě! Já tady nechci umřít! Vystřel! Tak díky, hoši. Já se tady musím skovat někde.
Tak. Oni půjdou za mnou. Tyjo, tak tohle to bylo. Masem se mu musel umlátit. Tak. Já jdu na ně, já se jich nebojím. Já se nebojím zombíku. By se měli bát mě spíš, hošani. Tady jsem, no jo, to víš, jo. Tak. A co ty, chlape? Chlape zelená, něco je za mnou? Jasně, že je. Tak. Tady to bude určitě zajímavé. Ale já jdu domů. Já jdu domů to trošku tady rozdejchat. A... Jo, tady bude hodně zombíků. Možná nějaký spawner tam možná bude. Teďka tudy. Slepice tady. Slepice tady se koupe. Tak. Dokoupala se. No, to není zdravý se koupat takhle. A my bydlíme kde? My bydlíme tady nahoře, že? Jo. Ale tam je pavouk. Tak to taky sejmeme. Tak, paráda. A jdeme se vyspat. A pro tento díl se s váma rozloučím. Pokud se vám to líbilo, tak mi dejte vědět, pokud se vám to nelíbilo, tak mi dejte hlavně vědět, co se vám nelíbilo. A mějte se hezky a ahoj!